Já vás vítám u dalšího videa. Rozhodně jste se nespletli. Já dneska budu přetáčet asi 3 nebo 4 videa dopředu. Takže se omlouvám, že se kvůli tomu nebudu převlíkat a nebudu si hrát, jak to natáčím někdy jindy, protože fakt nenatáčím. Dneska se chci pobavit o věcích, které budou v následujících měsících, kdy nás můžete vidět, na jaký sraz můžete přijít, co všechno budeme dělat a bla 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 bla. Jako první věc, ke které se vrátím, která už proběhla. Asi před 14 dníma, což znamená někdy okolo konce ledna, tak jsme přednášeli, měli jsme další přednášku na soukromý střední škole výpočetní techniky. Můžete vidět z něj vlog u nás na kanále a bylo to úplně super, jsem z něj nadšená a v té spolupráci budeme pokračovat. Příští rok už to bude čtvrtý, což je masakr. Takže tím samozřejmě vzniká moje nabídka, pokud byste chtěli přednášku o LGBT tématice, o coming outech a vlastně i takovou jako zpověď dvou lidí, kteří si tím coming outem a každý úplně rozdílným prošli, tak 100% není problém, protože jsme schopni dojet na vaši školu, ale chodí nám desítky zpráv. Přijďte tam. Základ je samozřejmě, že to musí schválit vedení. Protože ta přednáška je ve vyučovacích hodinách, takže většinou se to spojuje s nějakou třeba jinou akcí, nebo se to spojuje s nějakým předmětem, kde to tolik nevadí, ať už třeba občanka, rodinka a podobně. Ale hlavně to musí to vedení schválit a počítat s tím. Jediné, co tak potřebujeme proplatit cestou, pokud by to bylo někde třeba v Praze, tak asi si pojedeme i na vlastní náklady, s tím jako problém není. Ale hlavně musí se to schválit, což je většinou ten největší problém, protože sami víme, jak to na těch školách vypadá. A školy, které to nejméně potřebují, tak se nám ozvou, ale tam, kde by to bylo opravdu potřeba, tak je ten kámen úrazu někde ve vedení. Bohužel. Ale pokud byste samozřejmě chtěli, zkuste to s vedením nebo třeba jenom se středním učitelem probrat, že byste něco takového chtěli a určitě ať nás neváhají kontaktovat, vždycky v info pod videem je náš e-mail, je to klasicky lgbtčeskakomunita@gmail.com, kam nám můžou napsat a já nebo Fiel na to odepíšeme, pošleme jim třeba i část prezentace, aby měli možnost si zhlídnout a tak. Takže to byla taková věc, která už byla, ale chtěla jsem se k ní vrátit a teď už jdeme k tím nadcházejícím událostem. Mám pro vás do pololetí nebo do půlky toho roku 2 akce a potom jedna, která následuje hnedka potom. Nejbližší akce, kterou tu máme, tak je Fun and Run, který je 17.5. ve Žlutých lázních. Je to 10. ročník běhu proti homofobii a ten výdělek potom jde na podporu poradny s barvou Ven a Domu světla, kde jsou klienti vlastně HIV pozitivní a pomáhá těmto klientům. Právě proto i každý rok, ať už třeba na Prideu nebo i na Fun and Runu, se můžete zadarmo testovat a ten výsledek víte prakticky okamžitě. Kdo si pamatuje nějaký hodně starý video, asi 2-3 roky zpátky, tak i my s Fialem jsme se byli testovat. Minulý rok byla moje snoubenka se testovat. Myslím si, že i když celkem 100% víte, že to vyjde negativní, tak je prostě fajn se otestovat. Testuje se nejenom na HIV, ale ještě na dál, na pár dalších pohlavně přenosných chorob, takže si myslím, že je to super. My v dnešních dnech akorát vylaďujeme program, který bychom tam měli mít, takže to potom vám dám vědět do události. Událost samozřejmě dám v odkazu dolů do popisku, abyste se tam mohli přihlásit. My tam budeme celý den. Osobně je taky možný, že tam třeba někdo z nás i poběží, to nevím, ale hlavní věc je ta, že tam vlastně budeme tam celý den, budou tam různý akce, je tam dětský běh, bude tam běh s českými drag queens v podpatkách, bude tentokrát rozdělený ten běh do 3 kategorií a to je ženský, mužský a pro nebinární osoby, což je podle mě úplně pecka. A bude tam i další doprovodný program, určitě stánek Smefer, pak právě to testování. Bude tam krásný zázemí těch Žlutých lázní, takže i možnost, větší možnost občerstvení, než třeba byla v minulých letech. A my tam plánujeme mít taky vlastní, ne asi přímo stánek, ale prostě nějaký koutek s nějakou akcí, kterou bych vám dala vědět, ale řeknu vám, že si u nás budete moct vyhrát nějakou drobnost a otestovat svoje LGBT znalosti, anebo se taky třeba seznámit. Uvidíme, co z toho vyjde, ale tady to jsou takový nástřely, který jsem dneska ráno posílala PR manažerce a budeme to spolu ladit, ale minulý rok to bylo hrozně fajn, já s Prideem strašně ráda spolupracuju, ta spolupráce je vlastně už tenhle rok 3 letá
A je to úplně wow, je to super. Jako další věc tu mám, že 13. a 14. června se bude konat, omlouvám se, zase nevím název, festival. Já to nechci komolit, já jsem z toho udělala minulý rok fuj fuj festival, protože to neumím číst nebo přečíst prostě. A nechci to takhle komolit, ale bude to teda tenhle festival. Tak, už jste to viděli po druhý, tak snad to zvládneme. Kde teda minulý rok jsme poprvé přednášeli, potom nám chodili úžasné ohlasy a jelikož vlastně pořadatelky nás požádali, jestli tenhle rok bychom mohli znova, tak teda ještě vlastně nevíme, jestli budeme přednášet oba dva nebo jenom já, ale prostě ta přednáška tam bude. Uděláme ji s podobným zaměřením, ale naťukneme trošičku i gendry a vlastně identity a tak. A bude to velice zajímavá přednáška, protože on ten, i ten festival je velice specifický a velice zajímavý, takže na to se strašně moc těším. A jako poslední akce, kterou vám teď aktuálně chci říct, tak to je samozřejmě sraz před pochodem Prague Pride. Je to v sobotu 8.8. Je to naše pravidelná akce. Minulý rok se ve vás prostě sešlo jako neskutečný počet, který s náma šli. Nesli jsme ten obrovský banner. Bylo úplně nechutný počasí, tak jsme si to strašně užili. A potom jsme měli ještě vlastně odpoledne následnou akci v rámci vlastně programu toho odpoledního na Letný. Tenhle rok ještě nevím, jak to bude, určitě to vymyslíme, ale právě to vlazení, je to ještě brzo a strašně rádi bychom se toho zúčastnili co nejvíc, buď v týdnu nějakou přednáškou, anebo právě o víkendu potom samotným průvodu, že bychom tam měli nějakou drobnou akci. Myslím si, že by to bylo hrozně super. Ale stoprocentně si zapište datum 8.8. Přesný čas nevíme, ale většinou je to okolo 11 hodin. Událost je taky dole na prokliknutí, takže se tam stoprocentně přihlašte. Budeme tam přidávat různé novinky. Minulý rok jsme vlastně rozdali 260 náramků. Měli jsme papírové náramky na seznámení, růžový byly na lásku, zelený na kamarádství, bla, bla, bla. A rozdali jsme jich 260, což je masakr. Takže tenhle rok budeme určitě taky rozdávat ty náramky, abyste se mohli seznamovat a aby jsme věděli, kolik lidí vlastně bylo na tom našem srazu. Takže to jsem úplně nadšená a chci vás samozřejmě srdečně pozvat. Každý od nás dostane buď ten náramek, nebo malou vlaječku, nebo placku. Podle toho, kdy přijdete, ono taky to není neomezený množství. Takže podle toho, kdy dorazíte, tak určitě nějaký dáreček od nás dostanete. Takže se nemusíte bát, když nemáte nic duhového, jste třeba hodně mladý, rodiče vám nedovolí nic takového koupit, nemáte kapesný, budete mít sotva na cestu, tak se určitě nebojte, že byste šli na Pride s prázdnou. Společně si projdeme celý ten průvod. Potom bude na vás, jestli se s náma přesunete třeba na ten odpolední program, anebo díky tomu našemu srazu se spousta lidí seznámí mezi sebou a pak odchází v takových malých skupinkách prostě a užívají si ten odpolední program. Právě proto vlastně ten sraz je, abyste se seznámili, je tam spousta lidí, kteří přijdou sami, přijedou z druhého konce republiky, absolutně neví, kudy se jde, kam se jde. A my vždycky máme i vyhrazené nějaké místo v tom průvodu, takže se nemusíte tlačit. My jsme vždycky s nějakým alegorickým vozem, kde je dostatek místa, dostatek hudby a můžete si to naplno užívat. Takže to je poslední akce, na kterou jsem vás chtěla takhle upozornit. Samozřejmě, když v druhém pololetí budou nějaké akce, nebo něco přibude, nebo budou nějaké aktualizace, tak samozřejmě to uvidíte na naší stránce, což je LGBT Česká komunita. A nebo taky u těch jednotlivých událostí, když tam doplníme třeba ty časy nebo nějaký informace, které prostě teď ještě nevíme. Takže to určitě sledujte, mějte se fajn a u dalšího videa. Ahoj!